Ahoj, já vás vítám tady ve Špindlu na startu mistrovství České republiky. A teď se jdeme projet trať, ukážu vám, jak to tady vypadá. Stopy máme poladěný, už potřebujeme ladit jenom rychlost. Je tady se mnou ještě Vítek Bambula, který mu pomáhám s ježděním. A jdeme si to sjet a ukážeme vám, jak to tady vypadá. Pojďme na to. Můžeme? Jo. Tak v klidu, jo? Pojďme. Kořeny. Tak to má pěn. A sněh. Táčka. Good job.